Kunštát byl letos posledním místem, kde se konala akce Do lesa s lesníkem. Projekt, který zde uspořádala nadace Dřevo pro život, se odehrál v místních lesích ve středu 1. listopadu. Žáci z kunštátské základní školy tak opustili na jeden den školní lavice a zamířili za vzděláním do přírody. Stejně tak jako děti na mnoha dalších místech během celého roku. V letošním roce jsme uskutečnili 22 akcí po celé České republice. Projektu se zúčastnilo přes 2000 dětí ze základních škol. Vzdělávací akce je koncipována tak, aby zvýšila povědomí veřejnosti o důležitosti lesů a jejich udržitelném hospodaření. Cílem projektu je představit dřevo jako obnovitelnou surovinu a hospodaření v českých lesích. Jde nám o to, aby děti poznaly veškeré činnosti, které lesník dělá v lese. Děti si na všech stanovištích vše sami vyzkouší a poznají skutečnou práci lesníka. Děti byly po slavnostním uvítání rozdělení do menších skupin, ve kterých se vydali za poznáním na 6 zajímavých stanovišť. Těmi byly výchova mladých porostů a vyznačování těžeb v probírkových porostech, myslivost a péče o zvěř, semenářství a zalesňování, ale i těžební činnost a přibližování dřeva či technika měření stromů. Speciálním stanovištěm byla kreativní dílna, kde si každý vyrobil ze dřeva něco na památku. I na té pile si uvědomujeme, že dříví potřebujeme naše lesy a potřebujeme, aby se taky o ně měl kdo starat. A tak toto je určitě příležitost jet na nějaký ten lesní majetek, jako už jezdíme sem tradičně na Ines Kunštát, a trošku podpořit tady tu akci pro děti, aby děti jednak pochopili, že dřevo je ten obnovitelný materiál, jako jeden z mála, že se z něho dají vyrobit nějaké malé drobnosti třeba, ale i velké věci samozřejmě. Něco malého si oni můžou odnést domů a také si můžou vyzkoušet, možná chvilku nehrát na mobilu, ale vzít si do ruky vrtačku, ruční vrtačku, upnout si kousek dřívka, vyvrtat si tam dírku, něco si tam namalovat. Pestrý dopolední program a krásy podzimního lesa si užívali děti i pedagogové. Akce je úplně nádherná, dětem se to tady moc líbilo, mohli si všechno vyzkoušet, je to velmi interaktivní, zábavně a tím, že si to mohli všechno osahat, tak jsou moc spokojení děcka. Nejvíce mi líbilo, jak jsme byli ty stromečky, stříkali na nás a házeli o nás děkuju, jakože sníh. Nejvíce mě líbilo, jak jsme vlastně dělali stopy a kůže a přiřazovali jsme k tomu i parohy. Mně se nejvíc líbilo 4. stanoviště, jak jsme měřili stromy. Díky projektu Do lesa s lesníkem děti poznali, co vše vyžaduje péče o les. My rádi podporujeme akce všechny, které jsou prostě tak, že se lidi dostanou, nebo i potažmo tady hlavně děti do lesa a že vidí všechno na vlastní oči, můžou si to vyzkoušet, zkusí si, jak těžké zasázet sazenice, jak vypadá, když se kácí strom a potom si dokážou víc představit, co ta práce lesníku obnáší. A opravdu je to lepší, než když sedí v lavicích, ale přijdou do přírody, do lesa. Akce Do lesa s lesníkem byla skvělým způsobem, jak získat hlubší porozumění lesnímu ekosystému a jeho významu pro život na zemi. Ještě než se všichni společně rozloučili, proběhlo zhodnocení celé akce a na cestu domů pak dostal každý výborný koláč.